Panstvo, pány rytíře máme zde, ale někdo nám chybí. My nemáme nikoho, kdo by nám nosil zbraň a zbroj. A víte co, panstvo? Mezi vámi vidím spoustu odhodlaných tváří. Já mám nápad. Páni rytíři si zbrojných pážat vyberou z lidu našeho. Páni rytíři, volte pážat zbrojných ku službě své. Takže kdo by se chtěl státi, pážete na dnešní turnaj, ať zvedne rukou. A jo, pojďme. No, tady. Kubo, kde seš? No, už běhá, hele. Dneska poprvé běhá za tu dobu. Páni rytíři, nyní zbrojných pážat poučí o jejich službě, vyzví jejich jméno a odkud jsou. A pak nám je představí. A zároveň s nimi si představíme naše pány rytíře. Přichází sám nevlastní bratr pána pekel, pán hříchů, poklesku a pokušení, vládce černého dne a temných myšlenek, pro neomezená arogance, zlomyslná vychytralost a nejuzavřenější otevřenost. Čertovský šlechtic Belzefer von Schmuck! Ave páže, kupa z Vachnína! Stačí! Tomu netlaskali víc než mě. Připlouvá udatný ochránce všeho mokrého a vlhkého, pán rybníků řek Bažina Tůní, velitel severní kapří legie a viceadmirál flotily jmenické, sám bratr knížete Falkensteina, vodnický princ Sach von Schmuck! Tereska z domova. To je hezký Tereska z domova. Z rozkazu našeho dračího krále Rozumbraďáka 16. přichází pán všech dráků a padáků, statečný rytíř, velmistr řádu Brutusů, mistr umění z boje zblízka i zdaleka, z milosti nejvyšší první generál dračí armády, Rodolfus Brutus Scotus! Aleška, z železného brodu. Přichází samozvaný velvyslané čaroděje Zlomyslína, pán všech bubáků, lajdáků a strašáků, zlokřilák, zmocněnec všeho zlá pohoršení, seržant řádu neřádu, pro maličkost Vandal Zulatic! A zde je moje páže Honza od Fípu. Přichází pasovaný ochránce starohradských pohádek, nadaný malý velký bojovník a zastánce pohádkového dobra. Jediný a pravý učení našeho nejvyššího pohádkového čaroděje, zázračný Papino! Přichází jeho excelence, velmistr řádu templářského, rektor nejvyššího učení čarodějného, pán iluzí, dění a snění, lekvarel triků, zaklinadela kouzel, nejvyšší pohádkový čaroděj hradu a zámku Staré Hrady, Primus Augustus Maximus Optimus Archibald I. A dovolte mi, abych vám představil své páže, a to rytíře řádu templářského Kubu Zhrnčíř. Panstvo, představení rytířů máme za sebou a nyní... Počkat! Jak jako za sebou? Já chci být taky představená! Já zapomněl, to je manželka Vandala Zulatic, paní Vandalová! Panstvo, my ji přezdíváme Satorie, ale neříkejte jí to. Paní Vandalová, mohu pokračovat? Můžeš, dětku! Tak. A nyní něco k regulím turnaje.